Proč sem schodili ty kytky? Ty jsou pro mě. Připravena, Katniss? Uděláme to stejně jako v 8. kraji. Pověz mi o těch růžích. Řekni Snowovi, že 13. kraj je živý a zdravý. On Pítu zabije. Ještě jednou a nahlas, nemáš na sobě mikrofon. 13. kraj je živý, zdravý a já rovněž. On Pítu zabije. Nedokážu to. Katniss? Dokážeš to, Katniss. Nedokážu. 13. kraj je živý, zdravý a já rovněž. On bude pořád. On nikdy nepřestal. Měli bychom to asi Dokud To jsem nic, reprodrozdem. Ne, on mě varoval. On mě takhle varoval. Dělá to, protože jsem reprodrost. Trestá Pítu, aby trestal mě. Ne. Já to nedokážu. Katniss! Nenuďte mě do toho! Nechte ji být. Musím odsud.